No, ne, ne. Nebudeme tady točit nic o tom laseru, o té gravírovačce. Akorát, že ten hluk, ten bude tady z té gravírovačky, to abyste viděli, jo? Tak, co tady máme? Vy se pohodlně usaďte, já si to tady pohodlně dám. A máme tady baterečku. Takže kávička, vínečko, pivečko, co je libo. A my tu máme baterku z vysavaču. Vidíme, že kapacita je 5200 a napětí je 16,8 V. Na prázdno. Jinak 14,5. To znamená, je to klasický čtyřčlánek. Vidíme tam čtyři články a serio paralelně, jestli takhle nebo takhle, to ještě nevíme. My si tu baterku rozpitváme a v první řadě se tom dostaneme na kobylku a změříme to. Dotyčný mě říkal, že už to nemá kapacitu, že už to je vycyklené, ale už má cosi za sebou ten vysavač. Už navysával jakýchsi metrů, takže už má kilometry naježděné, tak je možné, že opravdu bude vycyklená. My si tedy odlepíme tu pásku a zkusíme se do toho dostat a v případě, že baterky budou teda zlé, tak uděláme samozřejmě novou baterku. Poskládáme, nabodujeme. Dobrá, toto by bylo. Teď si to rozřízneme. Provedeme řez. Provedeme řez, tady vidím, že je BMSka. Tak podél té BMSky by se dal provést ten řez, ale vezmu si na to skalpel, prosím. Tak, já si to tady trošku popravím. A jdeme na to, Renato. Kde jsem to říkal? Tady podél té BMSky, protože tady je to pěkně napnuté, ta folie. A tady by to mohlo jít, teta. Doufám, že tam nic nepřeříznu. A že to půjde, dle mých představ. Tak co, hele, tady jsme to rozlouskli. Naštěstí je pod tím ještě ten rybí papír, jak někdo říká. Já nevím proč, ale mi se to lůbí. Kdo si to tam říkal ve videu, že to je tady, ty podložky na ty baterky jsou z rybího papíru. Nevím, co to má s rybama. Já bych řekl, že spíš je to z těch vodních řas, jo, ten papír. Že oni loví a ty vodní řasy z moře a z toho dělají papír vlastně po vysušení. Protože moře toho vyplavuje kvanta a dřevo je drahé na papír, tak oni tady ten rybí papír je vlastně asi z řas. A my se na to mrkneme. Takže vidíme tam, co tam vidíme. Vidíme tam ICR 18650, označení článku, to znamená 18 průměr, 650 délka, pomlčka 26 je. To znamená 2600 mAh. A my si to teďka pěkně změříme. Akorát na to budu potřebovat oddělat ještě tady ty izolace. A ty jsou tam určitě přilepené. Mhm. Ty jsou tam brutálně přilepené. Tak my to musíme brutálně s tama odlepit. Ty jo. Ale to je tam fakt brutus. No. To je nějaký jiný papír, tady ten bílý. On se dost jakože láme, je takový křehký. Ten z těch řas je takový krásný, pružný a tento je takový strašně křehký. A úplně se to tady láme. No, kde já to budu dávat? Tady. Tady budeme dávat odpad. Odpadlík. Dříve býval policistou. Viděli jste to, ne? Na té motorce, jak jezdil ten film. Renault Reigns, odpadlík. No, a tady to nechce odpadnout. Tady mě to nechce odpadnout, tak. Pěkně si to tady všecko pozbíráme. Toto budeme potřebovat, ten futrál ještě použijem. A vidíme, že ty baterky jsou takhle serio paralelně. Takhle tak. Takže dvojičky a my to zkusíme ještě rozdělat, aby jsme se tam dostali na kobylu, ale já nevidím vůbec,
jak je to připojené do toho, do té balanční desky, která je tady, tady pod tím papyrusem. To je super nápad, udělat to tak, aby nebylo nic vidět. No to nevadí, my se do toho dostaneme. Hele ho. Tak teta. Už tady vidím právě ty měřící body, které já potřebuju. Protože já potřebuju vždycky z toho řetězce to napojení. Tam, kde je ten balanční vývod, abych se dostal na každou baterii. Na každý článek tady z toho zapojení. Každopádně zlepené je to pěkně. No a máme to tady. Máme to tady, vážení přátelé. Máme to tady a postupujeme dále do vozu. Tak první co? Tak si to zkusíme změřit. Najdeme si, kde máme začátek a konec baterie, což je zde. Tady máme plus a tady máme minus. A je to nabité, takže první baterie bude tu? Ano, první baterie je tu. 4 V. Druhá bude tu? Ano, druhá je tu. 8 V, 4 nabito. Je to pěkně nabité. Tak odsaď to vede sem až 8. Takže sem, jo? Jo, sem. 4. 4. A 4. Dobře, bobře. Zkusíme to něčím jiným. Zkusíme to tintok. První si změříme celý a kupek. 122 miliohmů. No a teď zkusíme jednotlivé baterie. No asi to můžu přehodit, ale to nemá na nic vliv. Tam by bylo akorát znamenko mínus, že? 31. 34. Teď to vede, myslím, až sem. Ne. Tak kam to vede? Sem? Sem. 31. 30. A 32. No, kolem 30. Kolem 30 mají dvě baterie paralelně. Jo? Tudíž jedna baterie má kolem 60. Tak to je hodně, no. 60 miliónů má jedna baterie. To my si pak ještě můžeme ověřit. Tak je to na rozebrání, je to na přestavbu. 60 miliónů, to už je hodně. To už je moc, teta. Tak to zkusíme rozlousknout. Jak to ještě pojede dlouho ten laser? 57% teprve. Tak ještě chvilku vás to tady bude obtěžovat na pozadí ten zvuk. No, doufám, že to tam moc neleze. A já to tady budu potřebovat teďka hlavně rozpitvat. A my jsme to mohli zkusit jenom rozletovat, jestli to nepůjde jenom, nevím, jestli je to tady nějakým způsobem přibodlé, nebo je to na tom tišťáku jenom přiletované. A to my si hned zjistíme. Tak, a já to zkusím na tom jednom, tady na tom krajním, že bych to tady zkusil zmárnit, jestli to nepůjde důle z toho tišťáku, ten pléšek. No, pinzeta je tady. Zkusím to první tou pinzetou. No, moc se tam nechce. A? Dobře ty. Tak půjde to vážení, půjde to. Nenecháme to na léto, půjde to. Takže to nenecháme na léto. Včera jsem s adjunktem kopal jezírko, tak jsou z toho úplně rozbitý. Ale adjunkt bude mít jezírko, chceme to na zimu, ať to je na jaro nachystané. Takže včera byla kopačka veliká. Tak jsou nakopaný jak kopáč, ale doslova. Takže není co závidět.
těm snědčím občanům. Takže kopali jsme to ručně celé, rýčem a tak dál, narazili jsme taky na kamen, ale jezírko nakonec dopadlo, je vykopané, jo, napustili jsme tam asi 400 litrů vody, ale to je tak, jo, 5 cm na dně, takže budeme to muset asi dneska jít dopustit, aspoň do půlky. No co tady ten šohaj, tomu se nechce z destičky? Proč? A už je. Tady je taková nálepka semišová a ta tam trošičku možná vadí, jo? Že ten cín vlastně zasahuje až do té nálepky a ono se potom v tom pléšku moc nechcelo. Máme suchou špongiu, úplně suchou špongiu. Ale já už jsem si objednal ty měděné špóny. Mohl jsem si vrtačku nadělat měděné špóny, ale mě se nechtělo. Tak při nějaké objednávce jsem to objednal. Asi tady musím nalejet něco na tu špongiu. A při nejbližší příležitosti si to můžeme ukázat, jestli to je lepší, anebo jestli je to horší než ta houbička. Jo? Ty měděné špony. Tak uvidíme. No, nějaká objednávka tam je. Na AliExpressu zase jsem nakupoval, zase jsem utrácel, zase vám to ukážu, doufám. Tak uvidíme. Dobrá. Tak, houbička je tam. Nesmí být ani moc suchá, ani moc mokrá. Někteří jsou tady degustátoři, že prostě to musí být tak akorát. Ale já myslím, že je to dobré. A teď to máme odpojené. Musíme zjistit, jak tady na ty. Tady vidím, že by to mohlo jít úplně stejným způsobem. Že bych to mohl normálně nahřít a zkusit ten plášek vyhnout, protože on tam musí být od někud. A dívejte se. Vidíte to? Nevidíte. Vidíte. Plášek odehnem a BMSka bude naše. Tak uvidíme. Poslední kousek tady v naší skládačce. A zkusíme si dobnout nový case. Jak to tady je udělané? Takhle? Jo, takhle. Tak abych jenom zabral tím správným směrem. A je to, vážení sledovači, podporovači, donátoři a youtubeři, máme to odháčkované. Takže gurumára, odháčkoval jsem to. Hele, to je krása, že? To mám dobře vymyslené. Tady zrovna, jak oni to nasázeli, tak je ten žlábek. To vymýšlel někdo, kdo měl něco v hlavě. To se mě lůbí toto. Takový chytrý nápad, jednoduchý. No, teď bude horší poskládat to ve stejném znění z titulky. Budeme muset prohlédnout, jak je to vyrobené, aby jsme to nabodovali úplně stejně. Nýmlich. Tak jak, teta? Oni ty batérečky nám nabodovali, ale my nevíme jak. A jak? Hele. Toto jsem potřeboval vědět. Jak je to nabodovaté. Tak. My si to označíme. Nečím, aby jsme věděli, jak to bylo. Jak to bylo, že tady toto šlo k sobě. A toto šlo k sobě. Si to počárkali, počáchali jsme to a teď to je krása, teď to jde rozdělit, takže to rozdělíme se stří skalpel, prosím, a vedeme příčný řez
dutinou baterií. A co jsme objevili? Že je to navodované s vývodem sem. A toto přesně my musíme vyrobit. Tak začnem. Já jsem teda měl představu původně jinou. Tady jsem myslel, že to budeme bodovat všechno na jednu. Tady na to mám takový krásný přípravek od mého letitého kamaráda Carlose. Dík, Carlos, jsi nejlepší. A tady to povolíte, vlastně ty šroubečky, a můžete si tam dát, jo, jakýkoliv rozměr vlastně toho, jo, to jsem povolil moc, toho, jo, toho bateriového pouzdra. Takže jakýkoliv. A pak si to zase zmňáknete, jak potřebujete, a máte. A dotáhnete si to a nabodujete si to. Ale tady je to udělané jinak. Já si myslím, že to tady naboduju cik-cak, jenom to přeložím. Ale to by neklaplo. Tudíž si to budeme postupně vyrábět, tak jak je to tu. Takže začneme těma mínusama. No a my si to potom obstřihneme. Dáme tam širší pásek a potom ho obstřihneme. Asi. Nevím, jestli nepoužiju tady ty pásky niklované. Asi jo. Dneska použiju tady ty nastříhané, ať se jich zbavím. Tak jo, teta. Dáme si tady bodovačku. Uděláme si letovačku. Šup ho. A jdeme na to. Jdeme na to, Renato. Začnem. Tak teď by to mohlo být třeba aj tak. Tak to je úplně jedno, ten začátek, jak já to začnu. Začnem to s vervou. Jo, bych si to mohl zapnout, že? Tu bodovačku, když chci bodovat. To by vůbec nebylo špatné. Ono to sice svítí, ale to svítí, když to je vyplé. Tak, 45 tam máme. Jdeme to tam kulometit. No. To by tak bylo, teta. Vezmeme si nožnice na pásky a ono to asi dlouhé nebude, takže kousek, aby to přečnívalo nějak tak. Pak si z toho vystřihneme užší pásek, aby to vešlo do toho tišťáku. A terasky, hej, už budeme muset pokračovat takhle. To znamená, tento pásek máme tam, takže si ho tam dáme. Tak, výborně. Výbordelně. A teď si dáme baterečky sem. No a pokračujeme v rytme diska zblízka a necháme to trčet tady na tu stranu. Takže máme tam ten rybí papír a plusu. Ono je to z těch mořských řasí, já myslím pořád, ale můžeme tomu říkat rybí papír, protože mi se ta hláška líbí docela. Nevím, nekoho jsem sledoval ve videu a řezal jsem se u toho, protože se mi to líbí jako rybí papír. Ryby a papír, to moc nejde k sobě, ale dobrá. Máme, teta. Necháme to trošku trčális. Radši víc. A to bylo sklopené na sobě. Takže to musíme sklopit na sebe. A na druhé straně toto bylo sklopené na sebe. Tak my to krásně musíme sklopit na sebe. Máme, teta. Tak. A teď na tuto stranu, to znamená na tuto stranu, nám jde ten pásek. Tady. Tady to, teta. A laser nám
dogravíroval. Tak ho vypneme, ať nás neruší, takže vteřina. No, kde jsem to skončil? Na ministerstvu. Takže pokračujeme ve stavbě tady té baterie. Já jsem musel přehodit gravírovačku, ať mě to gravíruje další věc. Takže vyrábím nějaký dárek pro dceru, tak potřebuju to mít hotové do termínu, tak musím gravírovat vám tady do videa. Doufám, že to tam moc neruší. Tak, tady jsme skončili teda. Tady jsme skončili u tady tohoto kusu. To si odložíme na bok a máme identický kousek. Tak, a teď vlastně skopírujeme tenhle kousek. To bude velice podobné. Tak já tam dám dvě baterky kladným pólem nahoru. Vezmeme si pásik a dobneme si ho tam. Teďka je to v podstatě jedno, kterým směrem. Takže já to zahájím tímto směrem. Jo, mi se to vyplo. Lidičky, dobří. Máme nabliklé. Si zakrátíme zase. A tady to bude úplně podobné. To znamená, že když mi tady odlepíme ten rybí papír, což nevím, jestli se mně podaří, tak já to zkusím rozříznout, to bude jednodušší. Tak, jo, tak to máme spojené takhle. Tak teď jsem udělal ten vrch. A teďka si uděláme ten spodek. Tak dáme si ten spodek, dejme tomu takhle. Jak je to řešené v tomto případě. A teďka si dáme opačně baterky takhle. A přejedeme to celým páskem s tím, že nám to bude trčet na tom mínusu. Tak takto. Takto by to nějak mělo být. Já to tam naďobu. Naďobeme to tam. Krásně a jasně. No. Glub, glub, glub. Mám toho moc, nestíhám ani točit videa, protože kdybych všechno měl ještě točit a stříhat, tak už nestíhám vůbec. Takže vždycky jenom částečně nějak to, co stíhám prostě. To, co nestíhám, tak prostě nestíhám. To se nedá nic dělat. A teďka, když to obrátíme, když to mám takto, tak ten pásek bude na druhou stranu, tam. Tak já si tam ještě rychle rupnu pásek. To využijem tento zbyteček. Krásně to boduje úplně. To je prostě tak úplně s lehkostí, tato bodovačka, ten glitter. To je paráda. To je úplně par excellence. Jo, když se na to mrkneme, tak vidíme, jaké krásné bodíky to tam dělá. Prostě je to perfektní. Mně se to líbí, ta bodovačka. No, já to dám zase k sobě, tak, aby to bylo tak, jak to má být. A zase si to dáme tady k sobě. Tak, jak to má být. Takto. Tuná takto. A teď, když si vezmeme tady tu druhou půlku, tak ty baterky byly k sobě dané jak? Ty byly k sobě dané. Tady to mám poškrkané. Tak musely být dané takto. Takto, veru hej. Tak to byly dané k sobě. Jo, tady mě to navazuje, tady taky. Tak, a tak musíme dát i ty nové. Tak teďka jsem dělal ten druhý. Jo, ten druhý, kde je ten papír. To znamená, to je tento.
A ten první je tento. Tak, tak toto bylo, vážení přátelé. Tak toto bylo, tak toto blilo, takhle to blilo. A vršek, vršek máme tu. Tak tím pádem vršek je tu. Ještě, že jsem si to počmrkal všechno. Takhle to bylo. Takhle. No. Tak to by tak bylo. Milé děti. A terasky, my si tam musíme dát ten tišťák. Takže toto si nějakým způsobem slepíme ke ptonku. A narvem si tam tišťák. A já se dívám, že ten tišťák, jo, nebude problém naházat možná aj na ty původní pásíky, ale tady tyto musíme určitě, musím si to poznačit, jak to jde k sobě. Takže toto je vrch a jde to takto k sobě. Jo, vy to nevidíte, tak toto je vrch, jde to takto k sobě. A já teďka musím tady ty pásky trošku ostříhat, protože by mě to nevyšlo samozřejmě. Tady ta drážka je malá. Tak já z toho musím udělat takový menší pásek. Tak to trošku zúžíme. Tak, máme to trošku svázané a ostříhlé tady ty prostředky. A teď to tam opatrně zkusíme nějak narvat. No. Tady jsou ty drážky. Já se musím podívat, kde jsou ty drážky. Takže jedna drážka je tady, kde by to mělo jít. A tady. Tak. Tak ty prostředky, ty tam krásně klapnuly. Šup, jeden. A šup, druhej. To by bylo. No a teďka si myslím, že tady nebude problém, když to přicapím tady. Uvidíme. Si to první zakrátím. No, no teoreticky by to šlo, ale já to asi radši hodím na ten menší průřez, aby mě to tam někde neudělalo kalibu. Kaliba. Štěpáne, co to neseš, večbáně. Nesu baterky. No. Je to dobré? Je to výborné. Baco, je to výborné. Tak. Ej, bogaj, čáry fukaj. Máme. Máme, tady si to trošku zakrátíme ještě. Tak, šup. To by šlo. Co tady, pane Pávek? Tady to asi necháme tak? Nevím, asi ne. Asi to krapet ufláknem. Tady pozor na kábel a na vyskratování. No pojď ty mrško. Tak. Tak, šup ho. No, tento tam dáme asi tak už jenom. Šup ho. To by šlo, teta. To malinko. No, teď to tam přifaříme.
A já myslím, že si musím dát tady tu bodovačku na bok. Dělejte se, krásně nabitá. 5,8 V. Dáme si ho na bok. Vytáhneme si z ní hlavně ty bodovací kleště, ty to vybíjají. Když ty kleště vytáhnete, tak ta bodovačka vydrží nabitá 3-4 dní, jo? Že se úplně nevymele. A nemusíte pak čekat půl hodiny, než se vám to nabije. To je jedna z výhod. Tak, žádné kovové částice. A jdeme na to, Renato. Tak, rozjezdy pro hvězdy, teď to rozjedem. V rytme diska zblízka. A začneme asi tady tím prostředkem. Já si tady vždycky první pocínuju tu plošku, kde to bude připájené. Abych měl jistotu, že mě to tam krásně chytne. Tak, teďka máme jistotu. Tak to přiklopíme. A krásně to tam teďka chytne. Hele ho. To je super. To je technologie jako blázen. Tak, hele ho. No. A tak budem postupovat. Gravírovačka dojela. To dárek. Já to teda vypnu. Ať tady máte už aspoň k závěru videa klid. Nebo k závěru. Ještě jsme se nedostali k závěru. Jo, ještě si to poměřáme, než to zatáhneme do toho, do té smrskávačky. Tak si to ještě poměřáme. Ještě si to poměřáme. Tady už je taková masa cínu. Tady už se to blbě. Blbě se to tady. Je to tam. Má ho tam velebnosti. Plešek jak přibitý. No tož. Tady cín. No a teďkom ještě totok. Totok. Přidáme si tam trošku toho Japonca. Japonec nakonec. To musí držet jako blázen. To bude vibrovat ve vysavači. Takže to musí naprosto spolehlivě držet. Já myslím, že bude, no. Doufám, pevně v to věřím. Tady mě vadí ta kulička cínu. A poslední dva. A budeme mít hotovo. Co to je? Tady nechytá na to cín? Jo. Už jsem si klakol. Tak. Zahnem. Dáme ještě cín a jdem na to. Musí držet. Se nedá nic dělat. Prostě to tak musí být. Tím bych to považoval za připájené. To máme na bok. Teď přijde fáze měření. Všichni jsme nedočkaví a zvědaví, co tady Mareka zase bude měřit. Si tady skovám ty pásečky. Já mám namotané ty špulky krásně v 3D obalu. Ale musím ještě minout i tady toto. To je škoda, no. Jinak dělejte se, jak já to mám od mého kamaráda Carlose. Jo, to je super. Kolečko do toho dáte a tady vidíte, kolik tam toho je.
Parádní, ne? No, ale o tom až potom. Teďka my potřebujeme bateričku změřátkovat. Tak doufejme, že to bude všecko cajk. Tak tady a tady bylo plus a i minus celého akupeku. A máme 39 miliohmů celý. A jdeme na jednotlivé baterie. Takže 11. Další baterka. A 13. Další baterka. 12. Další baterka. 11. A další baterka. 12. No, tak oni se nabíjí, já jsem je nenabíjel. A myslím si, že jo, to bude úplně, a to se bavíme o tom, že vlastně jo, ten celkový odpor byl obří. Pojďme na to, Renato. Papír tam nebudu dávat, ten rybí, protože tam mám keptonku a keptonka je v pohodě úplně, co se týče izolace a i teploty. Takže to nechám na keptonce, akorát to zkusím narvat do toho obálku, jestli se mi to podaří tam zpětně narvat a zatáhnout keptonku, ale to by možná mohlo, uvidíme. No, vypadá to, že je to na dobré cestě, tak uvidíme. Ten obal sakryš se nějak zcvrknul, to není možné. To je možné, to se normálně tady na stole muselo zcvrknout. Tak to tam je. Dali jsme tam 2600 VTC 5, tak já si myslím, že vysavač si bude jenom chrochtat. Teďka to přelepíme keptonem a tím pádem bych to považoval. Tak jak to uděláme? Tady z vrchu. Šup. Tak, tam přilepím pořádně. No a teďka to budu muset nějak zhmotnit tmu. Nějak to co nejvíc nasomrovat tady na tu stranu. A víc už to nejde, teta. Víc už to nejde. Tím bych to považoval za zalepené. Tak. Šup, to tady přeletíme, tak aby ostaly ty nápise, šup. No. Baterka je zrepasovaná a hotovo, dynamiten. Naposledy si tady změřím teda, jestli my to máme tady v řádku. Vidím, že tady se to dá měřit. A tím uzavřeme tady tu kapitolu vysavače. Dotyčný si myslím bude nadšen. Poslední vysavač, co jsem dělal, tak ještě zpětně mě přišel říct, že to ani nové tak nefungovalo. Říkám, no bodejť, když u nového takové baterky nebyly. Takže 16,4 plně nabito a můžeme vysávat. Tak tolik, lidé dobří. No, já si tady poklidím, ale to už není součást videa. Každopádně vy odebírejte, kdo neodebíráte, odebírejte. A to znamená, zmačkněte tlačítko odběr. Já vám za to moc děkuju. Jo. Pro mě to znamená hodně, pro vás nějak zavazující. No a samozřejmě lajkujte, komentujte a sdílejte. To je taková ta klasika na závěr. Já jsem rád, že na to čumíte. No a členství nemáme, ani mět nebudeme, to už jsme si řekli. Já nebudu tady odírat lidi, dělat z nich nějaké členy. Já budu radši odírat ty Číňany. To je rozumnější. No, zatím a u nějakého dalšího pěkného videjka. Čus lidi.